Jak mi ten cečel? A já ty mě odchytou v gulágu, vole. Dej to se, nebo potom vyhodím kámen, vole. Ne, já nejdu, já nechci. Chceš sejčil? Chceš sejčil? Jo. Josh je AFK. To je smrt. To je hajzl. Ty jsi smrt, ty vole. Hajzl. To je hajzl, ty Já vole. nechtěl do piči. Tohle byla prasárna, jak si vole. Ne, To si děláš já budu prdel. prdel. Kámo, ale no, já tě zbiju.